Zdravím vás u našeho prvního let's play ze hry Borderlands 2. Dnes je tu velké množství černý gentlemansgames.cz a teda teď půjdeme... No, ne, pojď, tak pojď. Feels different this time. Shot, bitch. A vítáme vás tu i z Zombie.cz. Pozdrav. Nazdar. Provádíme za kontrol. Feels perfect. A já už po druhý za sebou vyhrál, to mám méně životů jako. Ty máš víc? Hej. Okay. Time to make some headway. Bitches. Počkej znovu. Počkej. Ne. A takže my se s Herbikem pustíme do samotného příběhu, co ty na to? Takže tady se musíme dostat... prostě tady. Kde seš? Musíme dostat zpátky jednoho... Je tady takový Oko jednoho robota. Oko jednoho robota, je tady takový robot, který prostě je docela šikovnej, no. Určitě ho někdo zná i z Borderlands 1. A teda nějaký boss, nějaká ta gorila mu sebral oko a my to oko musíme získat zpátky, je to tak? Tady nám někdo kouká na chvilku, nebo na co? Teď se podíváme, co se dá ukrat. Tak co? Tak jako je to super hra. Just let me get this door open and we'll hunt ourselves a bullymon. Jak se říká, úplně blbej. Onward, seeing eye minion! Let me know if I'm gonna run into anything. I'll just assume you didn't see that. Takže my teďka, já jsem to hrál jenom kousek předtím do 25. levelu. Ježiši, ty jsi zahájil druhé. Máš to nechat? Aspoň, že jsem vyhrál, jdeme. To ti nechám vyhrát, nebo abys nedal ostudu. Jo, takže k nám mluví ta holka. To je anděl, aspoň tak se jí říká. Holka, takže to tady všechno vyberem. Co nejvíc toho jde. Takový počítačový systém, nebo to co je. A víš, jako já mám výhodu na tebou? Ohledně těch goril? To asi ono. Víš proč? Já mám zbraň a ty ne. Prosím tě, jí mám batohu, když jsem zbraň. Já nemám žádný problém s jí vyndat. No je pasta. Já jenom šetřím nábojema. Počkej, já si zajdu jenom do batohu. Weapons. Good. Jdeme. 141 národních. Takže hromada zásobníků. Nic. OK. Takže se běhneme dolů. Chytně! Teď toho moc nebylo. Jo? Ne. Jo, 9 XP. Počkej, já nevím, čím se střílí. Počkej, doufám, že tady je. Tady někde musí být. A. Vůbec nechce střílet. Hej, teď někde bude revolver, tak mi ho prosím tě nech, jo? Jo, ale jak se střílí? Mně to vůbec nejde. To už je jako už ostatní her? No jo, ale ono to nejde. Počkej, tak já se podívám na nastavení, kryj mě, jo? Jo. Can't help but notice you're not getting me out of here. Maybe you're thinking, oh, Claptrap's such a strong
Most of the time, you would be totally right Počkat, about. já jsem teď But as it totálně stands zapomněl, right kam now, mám jít. I can use some help. Počkej, co mám Ready značku? to Keep go? big gun. I'm Jo, gonna už have to vím, pull už out the vím, big dobrý. guns. I'll hit you with the silent trick. Takže... Palba. Hey kiddo, Jack here, president of Hyperion. Let me explain how things work here. Vault Hunters show up. Jo, už to jde. Vault Hunter Good. looks for the new vault. Upraveno, Vault a teď Hunter jdeme. gets killed by me. You seeing the problem Jo, here? dobrý. Nech to robota Still projít. alive. So if you could just do me a favor and off yourself, that'd be great. Tak pojď. Thanks, Na bud. to jako, že nemá oko, vidí docela dobře. Open! To je taky trošku nesmyslný, ale to je jedno. Switch back on! I see a tough-looking minion! And then To je něco, že najednou něco vidí velmi pohledného robota a nějakého pitomého toho vojáka. very close! To je ta gorila. Jo. Tak si po nás budeš chtít házet auta, jo? Tak to si uvědomíte. Tak jo. Bacha. Au. To je pořádku, je po tobě. No popovídej. Opět. Jo. No tak. To se nezabírá, to nejde to srandu. A pojď pro mě. Makroval víš, maso. Bože, toho musím zabít furt, já? Bacha. Hází auto. Se začíná. Jo, posílám. Další. Který jsou taky dobře zabít. Tak pojď. Zabijem tu gorilu. Pojď to. Level up. Wow. Jsem prostě, dobře. Oh, and I apologize for saying Zabili Wolfie jsme got my eye. bose. Great! Good. We just gotta find someone to put it To je back good, into me. good. Zbraně. Nech mi něco, nech mi Zbraně. něco. Zbraně. Surgery is best Jo, dobrý, jasný zásobník. My pal Hammerlock in Lawrenceburg can fix me up. How Jo, long dobrý, aspoň nějaká kolka menší. Good. Dostal jsem fajný revolver. Dobře, takže jdeme dál. Má to oko. Lawrenceburg's on the other side of Já ho this mám. Hyperion bar. Okay. Let's say we cut through it, chum. Ha! This door's Hyperion Tech. Child's play. And open! On nemá to oko, víš? Nechoď tam! Zblokuješ to! Well, No. it was nice knowing you. I hear getting Říkal jsem ti, nechoď tam, zablokuješ. Let me get that for you. Počkej, fight. Phase shift. Good. You're welcome. Já ti říkal, choď tam, Dobrý, takže se to zablokuješ. otevřelo a jdeme dál. Networked into almost everything on Hele, this planet. ty si vyber ty boční, já si It's a beru long tohle. way to Ty sanctuary. boční? OK. Please take whatever you need for the journey ahead. Let me know when you're ready to go meet with Sir Hammerlock, minion. Ty jsi si tu brokádu. Hej, good, tolik nábojů. Dej mi tu brokádu. Minion? Kdybych viděl, já... Počkej, stůj na místě. Počkej, já sbírám náboje. Good. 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 Just follow the soothing sound of my Hej, stůj na místě. Tak jo. Jo, má pro nás nějakou misi za 53 XP a $10. Minion! Tak The jo. master needs Já help! ji beru. Chapter 2, Cleaning of the Bear. Dobře, takže to jde otevřít, takže jdeme. Počkej, stůj na místě. Dáš mi tu brokádu, já s tím umím líp. Hele, já držím X-ko a ty to přijmeš, jo? Taky X-kem. This way to Southern Shelf, minion! Let's go! Tak jo. Or not. Já ti dám revolver, fajný. I'm Počkej, ještě obviously the jednou. brains of this operation, of course, but Okay. you're the Vault Hunter with the brawn. Dám tenhle revolver. And power of sight, which is exactly what you want out of a minion, really. That's like 3 of the top 4 things one generally wants out of a minion. You'll figure out the 4th when the time is Dám right. ti 10 Ne, počkej, moment. No.
Dám ti tuhle tu super pistolku a ty mi dáš brokadu, jo? Jasný, tak jdem. Přetáhni tu brokadu do toho. Do čeho? Tam máš takovou tu, jakoby tabulku. Jo, to offering. Máš to, ne? Hele, počkej, tady je to offering. Mám to dát do toho offeringu? Do receiving. Jo. Počkej, mi to tak nejde. Už to máš? Ne? Počkej. Fody máš v ruce. Takže znova X. To bude trochu na dlouho. Tak jo, jdi Tak to do toho. vystřihnem. Dej to do offering. OK, je to tam. Trade. Ale je trade. 2, 1. OK. Stronger! OK. Počkej, já mám už jenom jednu zbraň. Ostatní dvě? už nemám. Ne. Mám jednu. I want to kill! Jo, počkej, teď už mám dvě. Dobrý. Tak OK, co dál? Já to nebudu. Počkej. Počkej si. Tak. Good. A já bych myslel, že pro tady ten díl by to bylo všechno. Ještě ne, natočíme další, pojď. Vyčistíme tam ten zámek a vyčistíme tam to místo, jo? A potom to. Ukončíme díl. Hele, sedí dolů, no to ti já pořád jdeme, když spadneš. Najdi cestu. Když spadneš dolů, tak ti to zabije. Idiot. Oh, and I'm still offering a reward for Roland, the mass murdering leader of the Crimson Raiders. Prachy. Good. Pojď bolom. 16 XP, good. $1 million bucks? All right, boys, this is Captain Flint. I want you to find that Vault Hunter and bring him to me now! Ten robot to nějak uděláme, to vyčistíme. Spectacular! First Captain Flint's bandit attack, then Claptrap shows up. I must have been horrifyingly cruel to puppies in a previous life to deserve this 20 kind XP, of good. I say, Vault Hunter, Nice. could you kill Flint? Cílíže? Počkej, otevírá se brána. Jdeme. Got a proposition for you, Vault Hunter. Pojď do nich Bčkem, zbůžka. Just shoot you in the head. To nezabije. Ale jo, Kádou. na jednu ránu. Less painful than what Na Handsome dvě. Jack will do to you. Takže ten byl jenom v polovině, to neřeš. Takže kam teď? Vyklidit celý tábor. Hej, good. Tak já tam dojdu tak trochu pomoct. To by zase mohl, když už nezabíme. Okay. Pojď to tam. Logíku, to je vzadu. Přesně na sebe. Jdeme dál. Dokončíme ten quest a ukončíme to, ne? Jo, nějakou tu část vystříháme. Claptrap a favor and repair my eye? Yes, I suppose I am Au, on death jau, all time. jau. To my shack and I shall restore Claptrap's sight. Toto nemůže nějak First, I shall deaktivovat. shoot Flint Bad, fence. bad flesh rip that leaves you You stay back, screaming. Vault Hunter. Let Claptrap go first. OK, I knew Hammerlock would come around eventually. Me and him are like two peas in a pod. jej, Two klapka. bolts in a bag.
Apologies. Není moc chytrej. Trump speaks, I feel my brain cells committing suicide one by one. Je mrtvý. Let me out directly. Ne. Jen skatoval. A pleasure to meet you, Vault Hunter. I am Sir Hammerlock. Proti němu budeme bojovat, jo? To mě moc netěší. Moc mě těší, jmenuje se to Sir Hammerlock. Poznajte Sira Hammerlocka. Many thanks for disposing of them by Má zelený ty, víš? I have a direct run into Handsome Jack and defeat Okay. Captain Flint's bandits. Unheard of. I'm headed to Sanctuary myself. From what I hear, the Crimson Raiders there you. Now, traffic robots are. Řekl bych ti, že jsem... Řekl bych ti, že jsem Terezie, ale to bych kopíroval smysl a to nechci. Dalekohled. Nic moc. Ale Hezky. peníze jsem došel. Trezor ten už vybral. Máme si koupit nějaký ty ganky. Tak to si nějakou koupím. Nějakou raketu. Montu. OK. Háčko. A počkej, jdeme prostě do botu. A 19. přetáhnu jí místo týhle. Good. Docela dobrá sekundárka. A já myslím, že bychom to tady mohli ukončit. Dobře, uvidíme se u příštího dílu. Takže A myslím, že... A já mám takový pocit, že ho natočíme rovnou, protože to je fakt 8. A já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte na náš channel dát like, odběr a samozřejmě komentář, jestli chcete další díl. A teda my se s vámi loučíme a zatím čau. Čau, čau. Rozlučka.